médiích se hodně nedávno relativně rozebíral velký zájem Příbrami. To jste nakonec odmítl. Bylo to těžké rozhodování? No to se vrátím do začátku mý trenérské kariéry. V podstatě jsem ani nevěděl, jestli budu trénovat, i když školu trenérskou jsem dokončenou neměl. A tak jsem zvažoval samozřejmě, dělal jsem si ji a najednou se ozval pan Stárka a nabídl mě, jestli bych nešel trénovat Příbram. Takže to bylo v podstatě rozhodování ze dne na den a skočil jsem do toho rovnejma nohama a v podstatě jsem se to řemeslo učil. Tam jsem začínal a seznamoval jsem se s tím, protože nikdy předtím jsem nic netrénoval, v podstatě ani u mládeže ne. On měl tu odvahu právě proto, na to chci navázat. A on měl tu odvahu mě tu šanci dát, jo, takže tentokrát to bylo opravdu i z toho důvodu jsem to zvažoval, že on se tenkrát v té době rozhodl a šanci mě dal, no tak jako proto jsem o ty nabídce vážně uvažoval. A co bylo zajímavé, že byste si teoreticky mohl přivést i syny Davida s Lukášem, co by asistenty, to by bylo unikátní, že byste jako Jeralimovic klan ovládli celou příbramskou lavičku? No tak ono by to nebylo, tam ten klan držej pevně v rukách Stárkové, takže ono by to tak nebylo. Teoreticky ta šance byla, že jo, protože Lukáš ten tam hrál, tak David samozřejmě se chce věnovat trénování, takže jako varianta to určitá byla, no, ale nedopadlo to, takže zbytečný se o tom bavit. A já jsem s nima dělal v podstatě už Boleslavy, jo, kdy David nejdřív dělal sportovního ředitele, pak mě dělal asistenta a Lukáš působil u juniorky.